Zlína dnešní návštěvě. A na přednášce s vysokoškolskými studenty se zase potkal se svým vášnivým odpůrcem, který mu prý dokonce vyhrožuje smrtí. V doprovodu šéfa zlínské kliniky docela zíral zdejší vybavení i počet laserových operací na světové úrovni. Na vyšetření očí nezbyl čas, ale debata tím směrem pochopitelně mířila. Ano, já mám problémy trošku s očima, mě se odděluje sklívec, tak jsem s tím chodil po doktorech a netušil jsem, že je tady taková úžasná klinika. Pan vicepremiér se mnou nakonec návštěvy domluvil, že se sejdeme, když si nechá oči vyšetřit. Vyšetření ano, co třeba následná operace. Ne, to já radši ne, to já nemám rád operace, to určitě ne. To si nemůžu představit, že by se mi hrabali v oku. Přitom tady už začali lépe vidět mnozí jiní, Páťa, Klaus, Zikmund, ale hlavně tisíce obyčejných lidí. To prostě kapsle z lidé čas jedna není a často to pomůže vyčistit ty oči. U doplňku stravy to zatím zůstalo na místní univerzitě, sál nabitý studenty. Známého Babišova odpůrce dokonce na pár desítek minut zadržela policie. Na internetu mu prý vyhrožuje likvidací. Jo, Filipina, to je ten, co mě chce zavraždit na Facebooku, no. To tak nezvíte dávno, to takový marketing, jo? Aha, no to nevím, tak ono to tak jako já samozřejmě, když teda ten člověk říká na síti, že mě chce zavraždit, tak já mám teda ochranku a není to poprvé. Veškerý ty videa jsou tam vlastně vedený vyloženě jakoby příměrem. To znamená, když jsem řekl, že pan Babiš by si zasloužil kulku do hlavy, tak to bylo, že by si zasloužil, ale neřekl jsem, že bych to já chtěl udělat. I se svými odpůrci, stejně jako s očním specialistou, si Babiš smluvil schůzku. Ve Zlíně se tedy rozhodně pár hodin nenudil.